Čus lidi, je tady další rok s Lukášem na pingstar.cz. No a dneska uvidíte, že když se chce, tak se daří. Každopádně teď jdeme natáčet reportáž pro Prásk na TV Nova. Oh yeah. Kuk. Kuk. Zamává nám Verča. Co? Je ty to točím tu výstřih, víš, abych měl sledovat. Já žádný, ale nemám, víš. To by se zdivila. A nejlepší reakce právě teďka mi zacikla zpráva. Vůbec jsem mega, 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 mega šťastný. Protože nám psali z očka, že poprvé v pátek v 17 hodin pověží mám tě rád na očku. Jo, ale pojď tak dát jako reakci, nevítám to nádobí, máš teďka radovat. Hany, on mě nádobí. No podá taky reakci, nemě to nádobí. Já jsem šťastný. Ne, to je bomba, já jsem na to celou dobu čekala. Ty máš vole. Větší radost než já. No, já mám mega radost, kurva. To je bomba. Děkuju očku, děkuju. Děkuju tobě. Tak jelikož nejsem na Moravě, tak musím poslouchat rádio Kiss Publikum přes net. Je tady paráda. Každý týden ve středu. A teď se rozvíme, jestli budeme první nebo druhý. Tak, schválně. Ha, dámy a pánové, jsme první. Jo, tak uvidíme, schválně se nás teda za chvilku oznámí jako první. To je druhý místo, nic to neznámí. První místo. Samozřejmě, pokud se jako tak docela jako můžete dovtípit, tak teďka následuje místo číslo 1. Na jedničce pro dnešní den Jan Bendik, mám tě rád. Tak poslouchejte schválně, jak to zní, protože já se přiznám, že tady tahle novinka je tak nová, že jsem ještě neměl tu čest úplně celou. No, ale tentokrát si ji můžete vychutnat. Ha, la, la, la. Kdo ty spíš, ty jsi první a spíš, ty vole, ty jsi rozvěd. Yeah! Tak to uslyšíme. Tak vnímáme trošku. Princezna. Nemocná. První místo. Děkujeme za hlasy a hlasujte určitě i tenhle týden na www.kisspublikum.cz. Můžete dát 3 hlasy za den, tak hlasujte, díky. První místo, tenhle single. Díky hlasy. A my zase spát. Víš, jak Iveta, tak dáš vás vacerou. Takhle Honza slaví úspěch. První místo. Radši to zaspí. A že jednou budeš psát nějaký paměti. Tak jaký to bylo pocit, když jsi poprvé byl první místo? Nevím, já jsem spal. Zdálo se mi omravenzík, viď? Já to vnímám. Jo? Co je dneska za den? Pondělí. Středa. První hit je tam třeba. Já mám srandu. Jíš, Ada. Prince Hendrik bradru řádí celebrity. Nahoře bez sebe popaluje řada slavných krásek. Snímky najdete na webu prask.tv. Tak to byla Kateřina Studnice, můžu další myslitel. Kamery Prásku se totiž vydali i za zpěvákem Janem Bendigem, který nám představil nejen svůj nový videoklip, ale také vám otevřeně promluvil o svém vztahu s přítelem Lukášem Rejmonem. Hezky. Hej, to je dobrý. Ježišmarja. No, uchvátně, bylo. Dítě nevylučují, ale zatím se klíby stačí sexem. Jedno miminko ale přece jen přišlo na svět. Nový videoklip Honzy Bendíka. Ale to byla původně složená písnička tady pro Lukáše a pak se mi zeptal, jestli by nebyl dobrý nápad to vydat. Tak jsme to vydali. Jaký to je, když takhle pro tebe někdo složí písničku? Jak ty se pocitím? Vždycky to bylo můj sen. Já jsem vždycky chtěl, aby teda Britney Spears složila písničku a tak o Honzy to taky dobrý. Poslání písně připomenou čem, ať si váží svých blízkých a nezapomenou jim říct, že je mají rádi. Mně se hrozně líbí, že teďka jsem viděl i na Facebooku, že se tam každý jako sdělí a posílá to jakoby někomu, koho má rád, jakože
mám tě rád, třeba pak tam dává ty slova, které jsou tam textuál, jakoby to sdílí přímo tomu člověku, který ho má rád, takže jsem z toho měl takovou radost, že jsme to viděli, takže to je wow, super. Praskouky navštívil v jednom z pražských gay barů, právě tady se totiž kdysi seznámili. Já už jsem si vám zevšiml, tak rád, když byl ještě superstar, když jsem na něho koukal, jenom jsem si říkal, ten jsem ještě tajný, ale že je jakoby gay, tak já jsem si říkal, jo, ty budeš gay chlapče, jako to jenom dostanu. Na pár let jsme se potkali konkrétně tady v tom klubu na jedný pár, že jsme si koukali, pak jednou došli na rande. A je to. A je to už rapka něco. Je to rapka něco. Zase publikaci dlouho tajil před rodinou i fanoušky. Já jsem zpíval a teď jsem viděl prostě na pohodem, jak tam ty holky kvůli mě odpadávají a chci, abych se jich dotkl, abych byl jejich. Takže jsem si říkal, ne, to já nemůžu říct. Takže jsem se vlastně v sobě úplně hrozně dusil a trápil jsem se a pak jsem si říkal dost prostě. První jsem to řekl rodině, všichni brečeli a říkali, že to nemůže být pravda, že to na mě nikdy nepoznali, že teda zase smál, jako jak to na mě nemohli poznat. Když mi to každý říká, že jsem zjenštil, jo tak. No ale máma teda řekla, že to tušila, ale táta ten byl úplně jako šoku a brácha si myslel, že si z něho dělám srandu. Ať už tomu rodina věří nebo ne, kluci se milují a myslí to vážně. Dokonce se už baví i o svatbě. Žena muž je jako jasný, kdo teda by měl asi pokleknout, nebo jak je to u vás, kdo teda koho by měl požádat o ruku, kdo je v tom očekávání? Já si určitě nedokážu představit, že bych klečel na koleno a držel bych prstínek a žádal bych o ruku, to určitě ne. Takže uvidíme, kde to bude a jestli si ho zavezme závoj nebo lodičky. Takže je to na luky, na pořád čekám a nic. No tak pojď, no. Tak já bych chtěl zkázat vám všem, abyste říkali kolem sebe lidem, na kterých vám záleží, že je máte rádi, protože nikdy nevíte, co se může stát. Já bych chtěl taky zkázat lidem, kteří se bojí třeba přiznat někomu, rodičům a okolí, že mají třeba rádi kluka, ať se nebojí, ať neřeší ostatní, je to váš svět a tam už není budete celý. Mám tě rád? Ahoj. Když to řekne Novotný schválně. No, mám si s rodiči o víkendu o čem povídat. Já miluji. Tomuhle se musím smát, protože teď já s Honzou se bavíme o svatbě, třeba jak by kdyby náhodou jsme se zasnoubili. A všude, teď jdeme na výlet, potkáme svatební limuzínu, to je nevěsta, teďka další znamení, že tady potkáme svatbu, tak jestli ještě bude dneska nějaký třetí, tak do toho praštíme do roku a do dne. Ale to, co tam to říkáš? Říkám, že to je znamení. Však já jsem říkal, no zase svatba. Dámy a pánové, tak tohle je třetí znamení svatby za dnešek. Tady si z nás někdo dělá prdel. Čtvrtý, já viděl ještě jedno. No, to už je trošku moc, ne? A my to máme jako zaokrouhlit. Pátá svatba za dnešek. My gosh. Před víc jak půl rokem jsme si dávali s Honzou tady zámek. Na takový ten plod lásky. A ještě tady pořád ten zámek je a plus taky i náš vztah. Tady už trvá rok a skoro měsíc. No, za dva dny měsíc. To je dobrý. Počkej, já chci vidět to dechtu. No. Tak ty umíš otevírat zámky, ne? Vy to máte v krvi. Vy jenom kouknete a hned se všechny odemknou. Počkej, já to udělám takhle.